Event sponsorovaný Nerf, který jsou hodně docela drahý, ty pistole, a toto je event na Blox Hunt a sponsorem tohoto Halloween eventu je Nerf a nebo nic. Radím vám asi si to nekupujte, protože je to docela drahý, koukal jsem se na nějaký vánoční katalog, nám přišel do schránky, ten obchod se začíná to jméno na po a končí to taky na o. A je to docela i drahý, ta pistol. Normálně to stojí 3000 a teď 1000, takže jako asi to nebereme. Tento event je Bloxhunt, jak získat tyhle věci, tak teda jdeme na Bloxhunt, klikneme si tady, než chceme. Bloxhunt a máme tady Halloween Teme Oka. Já už to teda tadyhle hraju, tadyhle hru a dobře. Takže už tadyhle koukám, že se, jo, a teď tady koukám, že mám, že bude ten Halloween. A mám tadyhle Halloween reboot a musíme se jít někam rychle schovat, aby nás nenašli. Máme tadyhle takovou tenhle Halloween reboot, aby jsme se mohli bránit, když na nás budou chtít jít. Je to ikon tadyhle nějak. Jít jump. Doufám, že tentokrát vyhraju, jsem to natačil ještě předtím, akorát to dopadlo špatně. OK, oni nám budou dávat takový zap. Skoč. No tak. Jo, počkat, ona je tady neviditelná zeď, takže tam nemůžeme. OK, je dobrý být tadyhle na straně a máme tadyhle tohle z toho, čím můžeme vystřelovat takový nerf šipky, koukám, že je tady bouřka. No a jde po nás taková čestka, takový věci a ti nás mají za úkol zabít. Ne, mám málo života. Co tadyhle ti udělali? A pro event musíme být to. Zůstat živý, OK. Je to velice špatné a máme na to 2 minuty, což to je docela malinký čas a ne, ta čestka je tady, to je špatný, no a já jsem teďkon chycen, OK. Já se vrátím, až bude znova nějaký event, OK. Já jsem teda na lobby a sice tohle to bylo zrovna taková náhoda, že jsem se připojila, byl zrovna takhle ten Halloween. Ale podstatou té hry je to, že je to něco jako Minecraftu, musíte se tam nějak jako schovat, můžete si tam vybrat, co chcete být, třeba pánev, můžete být pánev a máte se tam schovat třeba v obchodě jako pánev a nesmíte se tam prozradit. OK. A dobře, já se teda fakt vrátím, až bude nějaký ten další Halloween event, protože to jsem nedal. A když jste takhle červený,
Tak jste ten, co hledá, když jste modrý, tak to je ten, co se jde schovat oka. Já jsem teda teďkon červený, takže budu muset jít hledat. Ale tohle není event a tak. Takže já se vrátím, až bude event mapa. A ještě pro informaci, já už jsem tento event dělal, takže neuvidíte úplně jako, že to mám a že se tam ukáže to, jo, máš ten event a neukáže se tam ani ten body guess. Dobře, tak já teda se fakt už tentokrát vrátím, až bude ten event. OK, a oh, máme tu rovnou ten event, musíme být tadyhle, tady ti červení a musíme hledat tyhle ty modrý. OK, musíme mít za červený tenhle to nevdřábut, aby jsme mohli mít ten event a musíme tady v této hře najít všechny. Já už tento event mám, takže tak, ale ukážu vám, jak to získat. Samozřejmě, oni se teda už schovávají za různé věci a my musíme tímhle s tím sestřelit. Jsem tadyhle já a nějaký tenhle hráč a je tadyhle se mnou Ada Coco na pomoc. OK. Tak teda jdeme na hru. A pokud by se vám nepodařilo, že nebudete v tom eventu, tak se nechte takhle to zabít ostatními a musíte najít všechny hráče, ale samozřejmě, když vás oni najdou jako takhle, tak se to nebude počítat a proto musíte doufat, že vás tyhle ty ostatní věci zabijou, protože ono je možné, že oni vám můžou dát takový taky zap a tím vás můžou taky zabít. Takže to je takový docela zajímavý. A je to udělaný, takhle jsem to dostal, ten event já. A tak to je hold je. A musíte je tadyhle takhle, jak vidíte, hledat. Dobře. Já jdu na to, mám tadyhle Ada Coco i že dobrý. A radím vám, choďte takhle na věci, protože díky tomu, pokud to budou fakt ty reální věci, tak co tam mají být, přes který se můžete jako jít na nějakou věc, tak tak se nerozsvítí. Ale pokud to bude nějaká věc, která je třeba někdo, tak se to rozsvítí modře a díky tomu uvidíte, kdo to je. OK, máme teda teďkon minutu a 32 sekund a máme najít teďkon nějaký dva hráče, tak se na to bude. Já už ten event sice mám, ale to bylo takový, no, nevím. Oh, už jenom jeden hráč, tadyhle to jde vidět nahoře, takže snad ho najdu. A jo, Ada Coco mi teď oznámil, že ho tady vidí. Tady byl. Je někde tadyhle. Tak doufám, že ho Ada Coco teda zabije. Jo, a zabil ho, našel ho, takže tohle to teda už jej, teďkon by se ukázalo, že jo, máte ten event, akorát já už ho mám, ale teďkon by se ukázalo, že ho mám a tohle, díky tomhle tomu byste měli takovou tu pirátskou věc. Okay. A tohle to nám dá tenhle ten Gusty Trion Head, OK. A takhle to máme, OK. A teďkon si ukážeme, jak získat tu druhou věc. OK. Jsem už tadyhle teda ve hře, jak můžeme vidět, konečně ten Roblox funguje a tak no. Tak si teda hledáme tady OK a koukám, že už tadyhle hra už je, jo, vidím tadyhle nějakýho. O, tak takhle to vypadá. O, a tady nic není, ou. OK, tak Roblox má takový ještě chybička a kde normální, myslím tohle z toho by tady měl být taky někde. Tak asi není. OK. Tak si teda počkáme a snad budeme mít ten event.
protože tentokrát to je fakt trošičku i těžší. Ok. Tak si tady sedneme na židli, která dostává zap. Škoda, že tu nejde v Robloxu L/E-sit. To by bylo dobrý. Já jsem to zkoušela, ale nefunguje to, bohužel. He, mohli by to přidat. Oh, tady má někdo stejný tohle limitovaný jako já. Tohle prostě, co já trhla mám. No, takže Interschool tady furt máme. Tak, a co to bude, prosím, event? Tak to není event. Ok, já se vrátím, až bude ten event a za chvíli jsem zpět. A kdybyste nevěděli, no, co je to za, tak tadyhle to máme, to je prostě to, co oni nám dávají. Tadyhle to máme, jsme v kině, tadyhle máme zap a moje nejoblíbenější schovka je jako tadyhle bonbony, protože jako koš se proměnit nemůžete a do ní se jen tak nikdo neschová. No a tadyhle máme ten zap. A když se schováte tadyhle, tak vás většinou moc nikdo nenajde, protože všichni chodí jenom kolem. A takhle to je. Akorát přeskoč, ale když třeba to oni budou vědět přes trumpetu, jako to, jak tam děláme to. Tak právě proto to bude trošku blbější, protože oni nás můžou zapnout i přes ten koš. Není kvalitní. Tak tenhle ten to teda asi poznal. Jdou. Ok, ale až bude event, tak budu zpět. Jejda. Ok, tak až bude ten event, tak budu zpátky. Ok, tak jsem na lobby a doufám, že bude event a kdyby nebyl, tak se vrátím hned, jak tady bude event. Asi jste si říkali, co, že vždyť tohle to tady vůbec nikde není, ale přitom jsem tadyhle v obchodu, tak jsem si říkal taky, to by se dalo jako tam jít docela i dobře. Ok, tak se vrátím, až bude event. O, tak koukám i taky, že tadyhle jsou asi budou někteří docela naštvaní. Ok, ale tentokrát vám ukážu snad druhý způsob, jak to můžete získat. Běžte třeba na něco, ale já tadyhle chvíli zůstanu, abych dostal peníze za ty taunt. A potom se nechám od nich zabit, abych mohl být červený. A potom, až budu červený, tak stačí, když mě modří zabijou, prostě. Takže, zabij mě. Tak, a protože ti modří můžou dělat taky zap, tak právě musíte poté počkat, až oni vás budou chtít zabít. A takhle toho. A protože i oni můžou dávat takový zapy. Ale musíte mít štěstí, já jsem to dělal s bráchou, on mě totiž jako zabil, to bych musel teď dělat s mým bráchou, který tady teď není. Ale prostě oni vás normálně zabijou, potom vás to teleportne do lobby a ukáže se vám, že ten event máte. Dobře, ale pojďme na event, který bude, když jsme modří a budeme mít tu nerovku, aby jsme si ukázali, jak získat tu druhou věc. OK. Koukám, že ale tyhle to asi vytočilo, že asi chvíle jsou trhle AFK. OK. OK, ale já se fakt vrátím, až bude ten event. OK. Teďkon si asi fakt říkáte, kde to sakra jsem. Tady máme Bloxhunt. Ok. No já znám taky secrety. Tadyhle máme bývalé lobby. Tadyhle v
Roxantu rozbořené. A když tadyhle můžeme vidět, a jsme tadyhle, tohle je ta tíra a tadyhle máme už to normální, jako takhle pod tímhle s tím, to je tadyhle je to shop oka. Ale já už asi, ale tentokrát tohle asi byly ty spamuny, tohle byl obchod asi. No ale já už si fakt počkám, až bude ten event oka. Tak koukám, že to tohle není. No ale vrátím se, až bude ten event. OK, jejda. Tak to jsem asi... počkat. Teďko natáčím. A předtím jsem si myslel, že natáčím. OK. No ale já... možná jste to ani neviděli, možná. Jo, ale ukazoval jsem... jeden secret, jsem se teď koukl, že takový, cože, vždyť já natáčím. No takže chvíli budeme muset, no tak musím dohrát tohle z tu hru, akorát tohle z to není ten event, no ale vrátím se, až bude ten event a ukážu vám ten secret oka. A teď si tak říkám, no na ten strom bylo vyšplhat docela hraška, ale tady by se semhle možná mohlo dát. No, kdyby tam pod tím byla ještě nějaká věc, tadyhle, do stromu, tak potom bych mohl vyskočit a potom vyskákat ten strom. To nebylo špatný. Ok, ale já už se fakt vrátím, až bude ten event. A nebo taky ne, OK, jo, asi vidím, že to teda fakt nejde, potřeboval bych k tomu ještě tadyhle někoho, no ale bylo by to dobrý, no koukám, že nemůžu vyskočit ani tohle, hop, no tak vidím, že to teda nejde, tak se teda tady schovám, OK. Možná mě on tadyhle asi zabije. A asi mám menší bugy. Jsem jen vánoční ozdoba. Vrátím se až u eventu. OK, tak je to spamlo. A tak si ukážeme ten secret. To je takový jeden secret, docela dobrý secret, je to bývalé lobby tadyhle v Hayden, v Bloxantu a takhle tohle je to starší trochu lobby, tadyhle Bloxant, tadyhle to je asi ten bývalý obchod, koukám, že tadyhle rostou svítící houby. Tadyhle v tom trošku starším lobby, tadyhle to je zapadlý kamín. No, OK, ale už se vrátím teda fakt už při eventu. OK, koukám, že je event a já jsem zrovna ten, co má hledat jsem tady za medvídka. OK, tímhle s tím se event teda fakt neudělám. Takže já se teda vrátím, až bude fakt ten event, OK. Jako vážně, musím hledat, když je ten event, a musím se sem laknout. Co jsem komu udělal? Nevím, ale vím, že se tady můžu točit. To je lepší než fidget spinner tohle. Kupte si svíčku, která hoří a umí se točit. A dělá dokonce efekty, tak si ji kupte. Tady v obchodě můžete, je na stole. Koho pak to tady máme? No tak dobře. Toto je konečně ten event, akorát musíme být tím modří a musíme přežít. A tak. Takže se tady budu točit jako fidget spinner až do konce a budu tady
až bude event, koukám, že tady je i málo hráčů, jenom pět dohromady, ok. Vrátím se, až bude event. Docela zajímavý. Sklepni, no copyright soud. Ale je to lepší, ok. Já se ale fakt vrátím, až bude event. No tak snad doufám, že bude ten event tentokrát. Si říkám, možná jsem asi natáčel to, co jsem úplně nechtěl, takže se za to omlouvám. No ale snad ne. Ok, nebo jsem se překliknul, to nevím. Ale každopádně to byly tři ty eventy takhle. No, kdybych měl říct, tak to byly úplně čtyři ty eventy za sebou, tak akorát já jsem nemohl chvíle natáčet, protože to bylo docela špatné. No, ale teďkon jsem skončil a byl jsem, jak jste mohli vidět, ten červený, tak doufám, že bude znova. Ano, měl jsem pravdu, sice jsem to chvíle nenatáčel, jsem si říkal, že to asi spíš nebude, no ale je to, máme tady ten event, ok, tak já se teda jdu schovat. Jsme tady, cože? Dva se schovávají a jeden hledá. Tohle dopadne špatně. Ok, tak protože teď už tamhle nejde vůbec vyskočit, tak jsem přišel na jednu dobrou věcičku, snad to neopravili, když jsem to tady před chvílí takhle dělal. No tak. Ale před chvílí to mě musel někdo vidět. Tvůrce té hry. Nebo já jinak nevím. No ale máme 2 minuty. Takže someone kill me. Ok. To asi píše tenhle. Ne, nepíše. Ne, ne. To dopadá špatně tohle. Ne, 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 ne. No a musíme přežít. No já jsem teda nepřežil. No ale musíme přežít. A pokud přežijete, tak dostanete ten event. Až dohrajete. Ok, ale tohle to už bude pro toto video všechno. Loučím se s váma a bye bye bye!